Dobrý den, vítejte u horkého tématu. Sněmovní volby jsou za námi a vítězné hnutí ANO už zahájilo vyjednávání o vládě. Kdo se ale nakonec v České republice ujme moci? A znamená vítězství Andreje Babiše konec polistopadové éry? I na to se zeptáme našeho dnešního hosta, kterým je slavný režisér a také bývalý politik, pan Jiří Svoboda. Dobrý den. Dobrý den, přeju. Pane profesore, já bych začal na úvod stručně. Když jste poprvé viděl volební výsledky, s jakými pocity to bylo spojeno? Není žádným tajemstvím, že já jsem i v tisku vystupoval jako příznivec Andreje Babiše. A to z toho důvodu, aby ty klasické strany, které měly tu republiku 25 let na hraní a v podstatě zadlužili ten dluh z větší míry, jejich zásluha, jenom z prodeje vlastně toho, co se privatizovalo, tak vzešlo asi 5 bilionů korun. K tomu, když připočtete dneska státní dluh a když tomu připočtete dluh veřejných rozpočtů, dostanete se na tak astronomickou částku, na kterou my jsme schopni dohlédnout. Jinými slovy, jste měl radost, když jste viděl ten výrazný náskok? Měl jsem radost, pak jsem měl trošku, jsem byl smutný, že se TOP 09... Že teda, prošla. Já proti TOP 09 nic nemám, ale pan Kaloupsek je hulvát a je jaksi proslul a ani tomu zřejmě neubralo tu popularitu, že dává interview v rozhlase s těmi promilé v krvi. Takže mě to vadí. Tak on sám dlouho říká, že už nepije. Ale bylo to slyšet, všichni to slyšeli v rádiu, celý ten rozhovor, kde mu bylo rozumět jenom jednotlivé hlásky. Konec konců, když jsme se teď dostali k Miroslavu Kalouskovi, já jsem tu měl nějaké otázky na ní připravené na pozdější čas, ale vy jste ho zmínil, tak se k tomu dostaňme teďka. TOP 09 sice do poslanecké sněmovny nakonec prošla asi o 0,2%, ale Miroslav Kalousek nakonec tedy oznámil, že nebude přímo tedy rezignovat na post předsedy, ale za měsíc na stranickém sněmu nebude obhajovat ten post. Tak je to krok naprosto logický. Myslím si, že u všech stran to bývá zvykem, že při vysokém poklesu preferencí, takže ten, kdo je předsedou a vede volební kampaň, takže po volbách rezignuje, konec konců ukázal to pan Stropnický zcela v duchu, který je všude znám, to znamená, že když nezískal ani 1,5%, tak prostě oznámil okamžitou rezignaci. Tím bych se dostal dál a to ke KSČM a jejímu zisku, protože vy jste Komunistickou stranu Čech a Moravy v 90. letech řídil. Ta strana teď zaznamenala v podstatě nebo nejhorší vůbec volební výsledek historicky od doby jeho vzniku po listopadu 89. Co to podle vás způsobilo? I když, a to se vás ptám i člověka, který nějakým způsobem do toho fungování měl vhled. No, my jsme tedy dosahovali 14%, čili dvojnásobku. A to i tehdy, kdy jsme v roce 92 nekandidovali pod názvem KSČM, ale pod názvem Levý blok jako koalice s demokratickou levicí. To bylo pak většinou odmítnuto a ta strana se uzavřela do sebe a do své minulosti a do problémů s pohraničníky a já nevím, s tím vším. Konec konců je vidět, že paní Semelovou, která byla takový radikální obhájce minulosti, tak že ji vykroužkovali, že se nedostala do parlamentu. Dokonce až na třetím místě skončila v preferenčních hlasech, přestože byla teda lídr kandidátky. Lídr kandidátky. Takže vidět, že ty voliči, kteří volili Komunistickou stranu, si to uvědomují. Na druhou stranu si myslím, že
tím, že se uzavřela ta komunistická, já nerad něco kritizuji, kde jsem byl, a říkám, že bych to dělal jinak a že by to bylo lepší, ale myslím si, že se ta strana uzavřela do sebe, přestala být radikální. Ono o ní není slyšet. Ona se soustředí na témata, která jsou zaprvé zcela neprůchodná a za druhé rozhodně lidé to nepovažují za priority svého života, to je vystoupení z NATO, co udělat s EU a jako jdou do zahraničně politických otázek. Místo, aby se starali o to, co je tou tradicí, a to je vlastně radikální politika zastání těch lidí, kteří jsou vlastně námezdně pracující. Vy říkáte, že KSČM přestala být radikální, takže jinými slovy dá se říct, že splynula s mainstreamem. Dá se to tak říct, ale hlavně mně se zdá, že těm poslancům, kteří se dostávají do parlamentu, se prostě zalíbilo to, že jsou akceptováni. Tak Vojta Filip je místopředsedou sněmovny. Je to správné nebo to není správné? Já si myslím, že představitel radikální opoziční strany nemůže souhlasit vůbec s ničím, co se tam projednává. Tento parlament přivedl v podstatě ve stále stejném složení, tak přivedl tu politiku až sem, že nakonec vítězi těch voleb bylo ANO 11 a pan Okamura. A oni to sem přivedli tím, že si vzájemně přihrávali kšefty, přilávali to svým Rittigům, Bakalům, Koženým. To byli všechno ctihodní lidé a toho se jen tak nelze zbavit jako minulosti. A když si vezmete dobu nedávnou, oni by v tom pokračovali. Ten Babiš je vlastně člověk, malý člověk, vůbec čemu věřit, anebo říct, že mají zrušit parlament. Tak je člověk, s kterým lze spojovat naději, že jak si minimálně se začne zajímat o to, co bylo, když si vezmete ROP, Severozápad, to není tak dlouho. A tam si to rozdělili vlastně ČSSD a ODS, si rozdělili ty prachy, rozkradli to a jsou pryč. A když si vezmete Bakalu, prostě OKD samozřejmě, tak tam jde o ztrátu pro státní rozpočet nějakých 100 miliard korun, někteří to odhadují i více, připravili lidi o byty, jakým způsobem chtějí říkat, že jsou sociálně demokratičtí. No sociální nejsou vůbec, kde by se to vzalo. Lidi hlasovali pro který zákon, který byl asociální. A to je tedy vaše odpověď na to, proč ty strany tak výrazně propadly, a to se samozřejmě netýká jen KSČM, ale ano. Sociální demokracie ano. Především, která skončila s 15 poslaneckými mandáty, v předchozích volbách jich měla 50. Ano, je to tak, no myslím si, že je to otázka volby lídrů, tak samozřejmě pan Sobotka není lídr, je to šachista parlamentu, protože se tam pohybuje mnoho let. Není tak vtipný a není tak agresivní jako pan Kalousek, ale zhruba bych řekl, že jsou ze stejného nálevu. Navíc je ovladatelný, že jo? Takže je nepochybné, že... Bohuslav Sobotka myslíte, ne Miroslav Kalousek. Ne, Bohuslav Sobotka celou dobu je ovládaný vlastně lidmi, jako je Radek Pokorný, nebo onen spolek reklamní, Bison Rose, že jo, kde vlastně poradcem dnešního předsedy, tak fiktivního předsedy sociální demokracie, poradcem. A třetí je Kalousek, který umí zřejmě vyvinout takový nátlak,
že ten Sobotka tomu není schopen vůbec vzdorovat a navíc nemá vlastní názor. A pak upad od začátku letošního roku, tak upad podle mého názoru úplně do desintegrace osobnosti. On neví, jestli chce abdikovat nebo neabdikovat. Jde k prezidentovi s abdikací, nejde s abdikací. To byly ty slavné obrázky s tou hůlkou namířenou. Chce Babiše vyhodit z vlády, ale 3 roky tam s ním seděl a s úspěšným ministrem financí, bez pochyby. Pouze závistivý pan Kalousek tam stále přikládá a ten Sobotka, který není schopen vlastně orientace v tom dění, navíc má na hrbu ten strašlivý, tu strašlivou loupež toho OKD a těch bytů, těch horníků, spolu se Špidlou, který je jeho poradcem a dalšími. Takže já si myslím, že ta ztráta důvěry je jasná. A ještě bych přičet jeden bod. Oni vsadili to současné vedení na to, že vytvoří jednobarevné vedení té strany. To znamená, že vypudí z toho vedení každého, kdo má jen trochu jiný názor. Narážíte nám na odchody lidí jako Jiří Zimola, Michal Hašek, Jeroným Tejc, Marie Benešová. Celé jistě. A mohli bychom upříkladu Tejc, právník, skvělý, myslím si, vždycky vystupoval výborně v parlamentu. Zimola, lídr kandidátky v Jižních Čechách, vyhrál několik volby. No kritizoval, dovolil si kritizovat předsedu, tak musel být, a oni na to nejdou přímo, že by ten Sobotka, oni jsou zákeřní, to jsou nebezpeční lidé, oni na to nejdou zpříma, že by řekli, tak hele, ty máš politicky jiný názor úplně, porušuješ jednotu strany, tady máme disciplinárníku, my si vyloučíme tě. Ale oni k tomu využijí zpravodajských služeb, policie, zjistějí, co ten člověk má, co na něj jde vytáhnout. A pak se tváří, že s tím nemají vlastně nic společného. A nechají to na někoho jiného, což je případ v malém Zimola, ve velkém Babiš. Já bych ještě jednou vytáhl, tak říkajíc, vámi mnohokrát zmiňovaného Miroslava Kalouska. Když se podíváme na ty výsledky sociální demokracie, která fatálně propadla bez nejmenších pochyb, když se podíváme na výsledky KSČM, která ztratila téměř polovinu z toho předchozího zisku, ani v jednom případě nenastalo to, co nastalo v TOP 09, kdy Miroslav Kalousek ohlásil, že skončí v čele strany a že evidentně přebírá zodpovědnost za ten nízký výsledek, byť se strana nakonec do sněmovny dostala. Ale není v tomhle alespoň ten rozdíl, že Miroslav Kalousek se k tomu postavil čelem a řekl, když to dopadlo takhle, tak já končím. No, tak on si aspoň odpočine, bude v parlamentu více mluvit, ten, kdo to sleduje, ho bude častěji slýchat. Protože on bez pochyby získá některou funkci, třeba předsedy výboru, čili bude mít zase to právo předseda poslaneckého klubu vystoupení. A tomu bude stačit určitě, protože na druhé straně on mluvil o zisku procent, které byly nereálné, takže z toho je vidět, že se potvrdilo, že neuměl počítat jako ministr financí a neuměl spočítat teda ani zisk ve volbách. Pojďme se ještě posunout dál. Mluvil jste před chvíli o Andreji Babišovi a o tom, že může znamenat určitou naději pro mnoho lidí v naší zemi. Jsou nebo byly tyto volby a jejich výsledek začátkem nové éry, řekněme, dojde ke smetení té staré politické garnitury, samozřejmě časem? No, dojít by k tomu mělo, ono všem problém, já jsem byl ve federálním shromáždění, když opravdu jenom zřídka, ale zapnu si třeba na ČT2 záznam ze schůzí parlamentu, to strašlivé zhrubnutí, ta
nevzdělanost těch lidí. Máte dojem, že jste přišel občas do té restaurace, co bývala, já nevím, jak se jmenovala, ale bývala na Smíchově, a chodili tam ty popeláři ráno, ve 3 hodiny mě odevřeli, oni tam chodili na guláš a pivo. To v tom federálním shromáždění nebylo. Já jsem se jednou o tom bavil s panem prezidentem Klausem a říkal jsem, proč vlastně ti lidé, kteří byli v tom federálním shromáždění a opravdu, jak si to byl korektní spolek velice, až na úplně vzácné výjimky. Proč vlastně ta Česká národní rada, řečeno teda sněmovna dneska, šla intelektuálně, mravně a po všech stránkách takhle dolů. A Klaus mi říkal, no, ono je to jednoduché. V té politice jste terčem ustavičné kritiky. Pořád o vás něco říkají média. Musíte chodit na grémia a tam pořád musíte něco obhajovat, co vám připadá evidentní. Ale sjedou se ti lidé z různých míst a každý chce promluvit a chce něco říct, sami na to musíte odpovědět. A máte-li šanci dělat něco jiného, což měla většina poslanců, protože si také udělala kontakty za ty 2 roky, že jo, tak jdete do jakéhokoliv podnikání a tam nemáte žádné výkonné výbory, žádnou sněmovnu, kde by vám jiní poslanci nadávali a žádná média. Takže se těm lidem do toho nechce zkrátka už, těm, který... Těm lidem intelektuálně i mravně kvalitním se do toho nechce. A pokud ještě o Andreje Babiša, toho i vlastně, na čem ty volby vyhrál. On často mluvil o klientelistickém systému, který tu vládnul od listopadu 89, který rozkrádal, korumpoval. Dá se říct, že tento systém nebo tento režim, pokud bych použil to slovo, skončil v sobotu 21. října vyhlášení výsledků voleb? No, chtěl bych být tak optimistický, ale nejsem, protože samozřejmě ti, kdo stojí v zákulisí těch, říká se tradičních politických stran, ale myslím těch, které 25 let vlastně tady vládnou, tak ti nedovolí těm představitelům, aby vyklidili pole a nebyli u moci a nepřihrávali jim ty velké kšefty, ty obrovské provize, které Kalousek přihrával Hávovi z letounu Kasa. Co je to za dávno zapomenutá kauza, i když je dneska souzená. Ale vemte si, kolik let zpátky to bylo, kolik tam bylo zprostředkování. 800 milionů dostala společnost pana Hávy, Omnipol. A mohl bych takhle pokračovat dál. Ministři typu Řebíček, Viamont, jeho firma, která najednou během jeho ministrování získala 10,5 miliardy státních zakázek. To už je v podstatě všechno zapomenuto asi. Tyhle všechno věci, je to zapomenuto. O tom. Vůbec se nesplácely, kdo umožnil a nikoho nezavřeli. Na druhou stranu, umožnil ale... ty krachy bank. Když vemete, že 170 miliard korun stála IPB, nikdo není v šatlavě na doživotí. A těch 170 miliard korun tak mohli mít lidé, ať už ve zdravotnictví, penzisti a tak dále. A máte za to, že Andrej Babiš nebo jeho hnutí ANO v případě, že se nakonec dostane do Strakovy akademie, Andrej Babiš bude řídit vládu, že má šanci nebo bude mít sílu i s těmi některými věcmi, které jste zmínil, něco udělat nebo rozvázat ruce policii, pokud bychom tady přistoupili na to, že se některé věci nevyšetřují a že může to nakonec skončit tak, že některé ty případy budou potrestány? No, tam je problém, v mnoha případech je problém promlčení, samozřejmě v dalších případech je problém amnestie Václava Klause, když odcházel, ale dozajista jsou tady lidé,
bez skrupulí můžu jmenovat pana Rittiga Janouška, Grigárka, vrchního státního zástupce. Kolik let se ví, že on zadržoval případy, že je to skvrna na justici, nikdo se tím nezabývá, prý ho někde někdo vyšetřuje. Na Babiše přišli daleko rychleji. Ten pan policista, který má také své skvrny na pověsti, který vypracovával žalobu na Babiše, že jo, který tedy přihrál Rittigovi. Já se mluvám, už nás velice tlačí čas, pane profesore, kdybychom to jenom jednou větou uzavřeli, máte za to, že Andrej Babiš má šanci nesklamat ty naděje, které mu lidi... Mám za to, že ano, pokud samozřejmě nedojde ke koncentraci těch obrovských ekonomických sil, které jsou v zákulisí a které ten stát cucají jako štěnice. Tak ideální závěr, vám děkuji, že jste přišel, pane profesore. Na shledanou. Na shledanou.